přestrojení. Tudy se k nám dostali. Jsou zde. A jsou všude, kde je nečeká. A touto lodí jsou mezi námi. Toho nám tu zanechali, že jsou zde mezi námi. Nezanechali nám tu jen svůj vzkaz. Zanechali nám tu i kus svého náboženství. Při jejich návratě domů jich bohužel mnoho zahynulo. Jejich bratři, rodiny i sestry. Avšak nám to také pomohlo. Jejich krev má totiž neobyčejnou schopnost botaniky. Někteří lidé však se nebáli Marťanů a nechali jim tu pomník pro případný návrat na zem. Na počest česko-marťanského přátelství a historických událostí věnuje Marťansko-česká společnost tento pomník. Neměli jen modlitby k bohům, avšak modlili i se k přírodě, aby měli dobrou úrodu a aby zde přežili. Tento vysoký, mohutný strom. Objímali ho pro životní energii a návrat domů. I tito důchodci na ně věří a kochají se jejich smyslem pro umění. A proto bychom si těchto botanických nálezů měli všichni vážit. Proto všichni doufáme, aby se znovu navrátili domů a držíme jim palce.